Nejste si vědom toho, že byste něco užil? Ne, vyšel pozitivní test na omamný a psychotropní látky, tak vás tímhle vyzývám k lékařskému vyšetření. Spojené s odběrem krve a močí ve zdravotnickém zařízení. Pojedete s náma? Nepojedete. Orientační na omamný a psychotropní látky, tak vás tímhle vyzývám, abyste nás doprovodil na lékařské vyšetření spojeném s odběrem biologického materiálu, krve a močí. Já se omlouvám, já musím do práce. Jako nechci, ale já fakt musím do práce, já jsem akorát se stavil tady do obchodu. Co mám dělat teď?